Dámy a pánové, začíná silvestrovský speciál Disco příběh a Martin Hájek. Na rádiu Kiss. Dobrý večer, dámy a pánové, kluci a holky, přátelé, kamarádi, milé kysačky a milí kysáci. Začíná silvestrovský speciál, začíná silvestrovský diskopříběh. Na začátku nutno podotknout, že už v podstatě 12. rokem diskopříběh zajišťuje Silvestra poslední hodiny a minuty v tomto roce. Je tedy pravda, že letos nám to padlo na pátek, tak jak standardně diskopříběh běží, takže děkuju samozřejmě za vloženou důvěru našeho vedení, že si uděláme opravdu pěkný večůrek. Kdyby náhodou padlo jiné rozhodnutí, pral bych se za to jako eskimácký pes. Nicméně, nebudu tady na to dneska večer sám. A proto tedy dobrý večer. Po mém boku dnes pro vás silvestrovský speciál zajišťují Bára Tlučořová. Dobrý večer. Roman Anděl. Dobrý večer. Michal Kavalčík. Dobrý večer. Soňa Ede. Dobrý večer. Za odpolední jump Aleš Matoušek. Dobrý večer. Radek Hrdina. Dobrý večer. Vojta Sklenář. Dobrý večer. Martin Hovorka. Dobrý večer. Wendy Fialová. Brejčír. Honza Průcha. Večer dobrý. Dobrý večer. Zdálo se mi to, nebo všechny ty pozdravy šly dneska za Alešem Matouškem. Dobrý večer. Silvestrovský disco příběh na rádiu Kiss.
Silvestrovský disco příběh. Kiss.
know you. I could tell you wanna know too. Let me guess, you must be Angela, cause you're an angel in disguise. You're the apple of my eye, I can't deny. Amanda got me mesmerized. Got all these girls in love, but only one got me feeling alright. Romina was bipolar. You're free now. Always came over. Jackie loved that whiskey bottle and was shocked when I said it's over. Selena, she's so mental. Marina, too environmental. Got all these girls in love, but only one got me feeling alright. Girls in love, girls in love. She gives you everything. Girls in love, girls in love. She gives you everything. Hey there, Mona Lisa. I'm Da Vinci, nice to meet ya. You're like a wallet on the flow, and I found you, I couldn't leave ya. You're the cherry in the pie, I can't deny. Amanda got me mesmerized. Got all these girls in love, but only one got me feeling alright. Maria, computer geek, Sophia, a super freak, Rosanna, that crazy chick. Rosanna's just a bitch. Jenny, too sentimental. Nelly, was accidental. Got all these girls in love, but only one got me feeling alright. Girls in love, girls in love. She gives you everything. And girls in love, girls in love. She gives you everything. And dum, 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 dum. Tak ještě jednou, dámy a pánové, kluci a holky, milé kysačky a milí kysáci, odstartovali jsme silvestrovský speciál na rádiu Kiss a jak už jsem říkal a už tady padlo, nejsem na to tady sám, koho jsem si vybral na začátek, je víkendový kolega Martin Hovorka, a to nebudu brát, tentokrát na rozdíl od vlastně vydání, které jsme tady měli na Štědrý večer, tak to nebudu brát postupně, tak jak vás vítáme třeba od začátku všedního dne, od pondělí, od rána, počínají třeba Bárou a Romanem, přes Michala Kavalčíka, odpolední Jump, Vojtu Sklenáře a tak dále. Tak jsem si vzal na paškál jako prvního, a kdo vám taky mimochodem za chvilku zahraje, svůj první set v silvestrovském vydání, to je Martin Hovorka. Martine, protože Silvestr je především ve znamení dobré nálady a vtipu, takže by si měl právo Vety dneska to vykopnout, že by si dal na úvod nějaký dobrý silvestrovský vtípek. Ano, mám jeden fórek, takový silvestrovský. Jsem s ním, Marťas. Snad se vám bude líbit. Určitě, pojď. Představte si situaci, jdou dvě kamarádky po ulici, v tom se jedna otočí a říká ty druhý: hele, koukej, tam jde tvůj Tonda a nese ti kytku. A ta druhá si pozdechne a říká: je, to zase budu muset mít celou noc roztažený nohy. A ta se na ní podívá a říká: cože, co pak vy nemáte doma vázu? Fantasia è nulla più. Bongo la, bongo cha cha cha. È davvero così fantastica. Dimmelo con sincerità. Nelle notti a Rio che si fa.
Ruku na srdce, co by to byl za silvestrovský speciál, co by to byl za silvestrovský diskopříběh, kdyby tady nepadla silvestrovská historka. A jak už před malou chvilkou tady přišlo ve známost, ten první, koho jsem si vybral do spolupráce silvestrovského speciálu na KISu, je víkendový kolega Martin Hovorka. Takže Martias, já tě poprosím, pojďme dát nějakou veselou historku silvestrovskou, třeba na co vzpomínáš. No, já vždycky jsem poslední roky jezdíval do jednoho hotelu v Adršpachu, kde jsem dokonce dělával diskotéky, tak to byly moc příjemné večery. Navíc tam fantasticky vařili. Ale já jsem jako nikdy úplně na oslavě Silvestra nebyl, mě to přišlo taky zbytečný, taky nucený. Ale vzpomínám si na jeden takový mejdan, když nám bylo, já nevím, 20. Tehdy jsem měl čerstvý řidičák a hlavně i nový auto. A jeli jsme tenkrát ke kamarádovi na Kamenný přívoz, což je na Sázavě. Tam jsme jako jeli s celou partou, obsadili jsme celou chatu. Mejdan jako blázen. O půlnoci klasický nápad. Co kdyby jsme šli k rybníku odpálit nějaký rachejtle? Nápad dobrý. Horší nápad byl, že k tomu rybníku pojedeme autem. Takže se asi prostě 10 lidí naskládalo do mýho Peugeota 106, což bylo moje první auto, který jsem měl asi před 18 lety. A malinký samozřejmě, malinký. A v 10 lidech s petardama, asi tam byl i nějaký alkohol, nevím už, jsme jeli k rybníku asi půl kilometru. No naštěstí pak zase někoho chytrýho napadlo, že bychom tam to auto mohli nechat a jít zpátky pěšky. Tak, ale tak samozřejmě člověk si vzpomene na ledacos. Já si vybavu na ten úžasný večírek, kde jsme byli s přáteli a spolužáky vlastně ze střední, z Gimplu. A bylo to moc příjemný teda. Musím říct, že na to vzpomínám rád, ale to už je dávno, no. Krejče to. To si zakončil moc hezky. To už je v podstatě dávno. No ono, Marťas, člověče, co bylo před minutou, už se může zdát, že je opravdu hodně dávno. Martin Hovorka a za chvilku přepneme přímo do jeho obýváku, odkud pro vás bude vysílat první DJský set, který jsme dneska do diskopříběhu nachystali do dnešního speciálního silvestrovského vydání, tak zůstaňte na vlně, pokračujeme a v podstatě už odpočítáváme poslední hodiny a minuty v tomto roce. Beginning of a new and excitingly different story. We'll be right back.
You never heard me break your heart. You didn't wake up when we died. Since I was floating from the start, I think the end is mine to ride. Silvestrovský disco příběh pokračuje silvestrovský speciál na rádiu Kiss. V podstatě krájíme poslední hodiny a minuty v tomto roce a jsme rádi, že jste s rádiem Kiss. Já už jsem tady na úvod ťuknul, že moji kolegové, hlavně teda ty, co jsou nejenom moderátoři, ale taky DJové, protože nevím, jak by to padlo třeba na do zpravodajství na kolegyni Blanku Holoubkovou, ale možná, že by se nám třeba hudebně ukázala jako DJka. Takže ten první, koho jsem oslovil s jasným zadáním největší hitu 90. je kolega Martin Hovorka, takže teď přepínáme do obýváčku k Hovorkům. Marťas. Martine, díky za slovo, přátelé, krásný dobrý večer. Už to pouštěj, ty fanfáry, už to pouštěj, hele. Je tam někdo na druhé straně? Je tam někdo, kysáci? Hej, děkuju. Ale takový protesko nemuselo být, ale... Mám informaci, že nás aktuálně neposlouchají jenom posluchači v České republice, ale že nás posloucháte i za hranicemi ČR. Proto zdravím i speciálně na Slovensko. Čaute kysáci, ja vás počúvam na Slovensku, ale už niekoľko týždňov, ale dneska hráte úplne, že bomby. Viaceré slovenské rádia by si vás mohli zobrať príklad. Díky moc. Bomby, pesky, rakety, v tom budú s radostí pokračovať. Dostal som zadání, abych pro vás kysáci nachystal nejaký opravdu echt 90-kový set. Set plný muziky z 90. let. A protože mám rád 90, tak jsem si pro dnešní večer připravil několik písniček, které se třeba už delší dobu neslyšeli, ale 100% si je budete pamatovat. Tak hele, já to pouštím, tohle jsou Technotronic a kdybyste měli zájem mít můj Instagram a být součástí mého Instagramu, tak Marty Hovorka, klikněte tam a můžeme si spolu dopisovat celou silvestrovskou noc. Jo! Flavors and the spice is strong. Getting to the hot stuff, let me pour a little song. Baby, let me show you how to do this. You gotta move this. You're doing fine. There's nothing to it. You gotta groove it. Come on and move this. Shake that body for people. Don't you know? Don't you know it's about time? Flavors and the spice is strong. Getting to the high school.
Radio Kiss. Já vás zdravím ze silvestrovského diskopříběhu, já se jmenuji Martin Hovorka, sypu tam do vás ty největší pecky z 90. Nechli se možná trošku zapomnělo, ale věřím, že to jsou pecky, které si velice dobře vybavujete. Martine, už pojď do nás, už jsme na tebe tak strašně moc natěšený, ukaž nám, co v tobě je. Tak já to tam trošku osolím, jo? Come on! Které patří sem k nám na Radio Kiss. Zdravím vás ze silvestrovského disco příběhu. Piju Kuba Libre, co pijete vy, kysáci? Mochítko, a vůbec baví vás to? Ahoj Marťa, je to super, je to boží, dá se to poslouchat. Ahoj, zdraví Janča. Jančo, ty seš pořádná sex bomba, čověče. Smile on me, baby, you satellite. If you ever see me move through the night, aim gonna fire, shoot me right. I'm gonna like the way you fight. I love the way you fight. Now you found the secret code I use to wash away my lonely blues. Well, so I can't deny or lie, 'cause you're the only one to make me fly. You know what you are? You are sex boss.
get me wrong, ain't gonna do you no harm. No. This bomb's for loving and you can shoot it far. I'm your main target, come and help me ignite. Love struggle holding you tight. Hold me tight, dog. Make me explode, although you know the route to go to sex me slow. And yes, I must react to claims of those who say that you are not all. Sex bomb, sex bomb, you're my sex bomb. You can give it to me when I need to come along. Sex bomb, sex bomb, yeah. You're my sex bomb. And baby, you can turn me on. Turn me on, girl. Sex bomb, sex bomb, you're my sex bomb. Sex bomb. You can give it to me when I need to come along. Sex bomb, sex bomb, you're my sex bomb. And baby, you can turn me on. Dejte, kde se dneska večer na Silvestra taky poslouchá Kiss. No jistě, v taxíku. Čau, tady Ondra, poslouchám vás už od rána a úplně super. Krásně se u toho jezdí, řídí. Zákazníci, který vozím, tak si to nemůžou vynachválit. Jen tak dál. Ne, dobře, slyštíme dál. Come on! Si dají další pecku, kysáci. Pojď! Už vám to tam míchám! Ty nejlepší devadesátky! Teď mi tady přišel dotaz, co bych si přál od nového roku 2022. Hele, já bych si přál, kysáci, abyste vy všichni, co teď posloucháte, byli kamarádi na mém Instagramu. Marty Hovorka, Instagram, dejte si to a můžem si psát až do novoročního rána. Dáme další pecku, chcete jí? Jedem, Marty, jedem! To je silvestrovská nálož Rádia Kiss, zdraví vás Martin Hovorka.
desáci, tohle je zatím Čajíček. Ale za malý moment na vaše přání přijde i Megamix plný 80, 90 a miléniovek. Doufám, že máte rádi tyhle ty starý pecky. Čau, tady Marián. Hele, až normálně husí kůžem po mě leze, hele. Starý hity jsou prostě nejlepší, to nikdo nepopře. Kiss. Radio Kiss. Be happy. Sun is shining, the weather is sweet, yeah. Make you wanna move, your dancing feet. When the morning gather the rainbow, want you to know I'm a rainbow. Já jsem přijal pozvání od Disco příběhu Martina Hajka, abych vám dneska večer pustil pár devadesátek. Tak jsem vybral ty pecky, který mám opravdu rád. Tohle byl Bobeš Marley. A s ním Funkstar Delix, písnička Sun is Shining. Co kysáci, jak si to užíváte spolu s náma dneska se silvestrovským Disco příběhem? Martine, ty jsi prostě bůh. Já mám normálně úplně zapařený zadek, jak se tady pokrotu na tý židli. Tak to mě pobavila vaše zpráva. Díky moc za ní. Čau, Davide. Čau, mám takový nápad, co úplně jako výjimečně, jo, něco, co se nikdy nedělá. Co kdybys dneska úplně jako po dlouhý době dal nějaký megamix, co? Jo. Megamix. Dobře. Já tady shodou okolností jeden mám. Ten megamix, který jsem vám pouštěl, když začal před vlastně necelými dvěma lety první lockdown, jarou 2020. A tehdy vás ten megamix hodně bavil, tak si ho pojďme kysáci společně v rámci silvestrovský party vychutnat. Dobrý večer! Z Rádia Kiss vás zdraví Martin Hovorka. Alte Gag, 7, 8, gute Nacht.
enjoy. Despacito.
Člověče, to byla jízda. Martine, víš co jsi? Ty jsi náš guru. Co guru? Ty jsi král Megamixu, člověče. Díky. Předávám slovo zpátky Martinu Hájkovi. Silvestrovský disco příběh pokračuje. Přeju vám hezký rok 2022 a budu se těšit opět ve vysílání Rádia Kiss anebo na nějaké diskotéce party napříč celou Českou republikou. Milujem Rádio Kiss! Silvestrovská party Rádia Kiss.